Co mám dělat do píči, jo? Počkej, já ti couvnu. Tak toho se jenom... Toho se může povíst jenom Paulinoj, ty vole. Akorát to vypadá... To už je velká závoda, chápeš? Tohle máš takhle... Větší, takhle malou závodu a větší závodu. Kyblika přejezd. A budu na nově, ju. Na primě, ma. Ne, na primě. Co mám dělat, ty vole? Co mám dělat? Co mám dělat? Ještě přijede, ty vole. Ty vole. Jo, ty vole. Já nevím, co tak zaseklo. Tak to odvez domů, vole, jak to vozím aspoň. No opatrně, ať ti to nepotřeješ, vole. Ty vole? Tak já dík. Já jsem to i zapojil. Počkej, jak to odpojí, vole. Jo. To na, už to dal nahoru? Ne. No jo. Už jedou hasiči. Nakladač. No, pojď ty hasiči, vole. Tak skáče radosti, že už jedeš, vole. Kdo? Patrik, vole. Ne. Tak pojď ty, Mato, narovnej to. Vidíš, ještě jsi to hodil hezky na chodníček, jsi to uklidil. Co tady děláš? Hej ty pičo, ty vole, co dělá ten pták, ty vole? Tady není žádný pták. Hej, hoši, ty vole. Co jsi zdal? Hoši, on tady normálně lítá po zemi. Jen ty ptáci si sednou a když k ním přijdeš, tak oni odletěj, ale. Co jsi zdal, Miro? Hochu, on jde normálně... Co jsi zdal? Čup, čup, už tady sedá u ní. No, teď si sednu normálně, no a odletěl, ale on tady normálně lítal po zemi. Co jsi zdal? No, už zás. Vyfoď. Jo! Co se děje? Mám takový problém menší. Traktor má v řece. Jsi nesledoval cestu určitě, ty. Mm. Je to tak? Je. To mě posadí. Máš to aspoň nahraný? Tady visel do hůry, ty. Ale pořád to nemění nic na tom, že je problém s tou jámou silážní. Ježišmarja, tak se prostě, vole, 100 000 zničí, no. Kde to zase jde? Tady je prostředek, že jo. Dáme to? Ne, tady v prostředek, jakoby vepředu, na čele zase. Úplně stejně jako u tej předešlej. A mě snížnej ten terén, třeba to bude tím. To byl fakt jako odpad? No jasně. Co tady děláš? Jsem to trošku převrátil, no. Ty jsi taky spíjaný? Ne, já nejsem spíjaný, jo? Tak dobrý, no.
už jedu. A tak jako ty seš matla, vole. Kdybo na sedu a napsa. Cože? Peťa sedu a napsa.